milé setkání a milé odpoledne. A sice jsou to slova biblická, teď bych se dovolil citovat. Svým andělům vydal o tobě příkaz, aby tě střežili na všech tvých cestách. Jestliže my máme před sebou cestu, je to jakási cesta symbolická, která má cíl, ale je to cesta výletní. Přesto tato biblická slova se myslím na to hodí. Svým andělům vydal o tobě příkaz, aby tě střežili na všech tvých cestách. Kdo by nestal o to, aby ho na jeho životní cestě chránila, střežila vyšší moc? Kdo by nestal o to, aby se z každé životní cesty vrátil v pořádku domů, aby ještě předtím dosáhl cíle, aby na té cestě vykonal všechno, co měl v úmyslu? Na tom se jistě všichni shodneme, že takto dispozice pro cestu v naší duši mají vypadat. Svým andělům vydal o tobě příkaz, aby tě střežili na všech tvých cestách. Chtěl bych připomenout a zdůraznit, že jestliže máme zájem o tu vyšší moc, která by nás chránila, že je třeba, abychom z naší strany vykonali to, co je na nás, a abychom to vykonali dobře, a abychom to vykonali bez zbytku dobře, aby potom ta vyšší moc skutečně skrze nás a na nás mohla působit. A jestliže to převedeme na tu cestu, kterou máme před sebou, co je tedy na nás? Abychom se snažili dodržovat pravidla. Člověk někdy ta pravidla chápe jako něco, co ho omezuje. Člověk si myslí, že když by musel dodržovat pravidla, že by nebyl tolik svobodný. A přitom ta pravidla jsou nutná a mohou být výrazem lásky. Jestliže já jedu po cestě a nejsem tam sám, jestliže já ta pravidla chci dodržovat, pak tím sleduji dobro pro sebe i pro ty druhé. To je důležité. Pravidla, předpisy, to patří k životu, ale my je máme dobře chápat. Nikoli pouze, že omezují náš život, ale že jsou tady proto, abychom v pořádku dorazili do cíle, abychom neublížili sobě ani ostatním. To je důležité, aby takto to člověk chápal a aby takto to prožíval, aby takto s tímto vědomím konal. Pravidla, předpisy, přikázání, to jsou příležitosti pro naši lásku. Kristus dokonce říká toto slovo: kdo mě miluje, bude zachovávat má přikázání. Zachovávat pravidla, přikázání, to je tedy záležitost lásky. To je slovo, které si můžete, prosím, odnést ve své duši. Nikoli pouze pro tu dnešní cestu, ale pro svou cestu životem. A vždycky s pochopením podle těchto slov jednat. Pravidla, přikázání, to je nikoli pouze něco, co jakoby omezuje naši svobodu, ale je zde proto, abychom v pořádku dorazili do cíle, abychom neublížili sobě ani ostatním. Pravidla, přikázání, to je příležitost pro naši lásku. Modleme se. Děkujeme ti, Bože, a chválíme tě za to, že nás provází svou pomocí. Ochraňuj všechny, kdo budou používat těchto dopravních prostředků. Řidičům dej postřeh, rozvahu a ohleduplnost.
a ti, kdo cestují, ať bezpečně dosáhnou svého cíle. Ať jsme si na všech cestách vědomi toho, že ty jsi náš konečný cíl, k němuž všechno směřuje. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Amen. To potom bude to.